Paní Jermanová, jak vy zhodnotíte tu cestu pana Zelenského se všemi těmito okolnostmi, které jsme tu probírali? Tak já ji možná budu vnímat trošku jinak, než tady říkal pan kolega Vondra. Já si nemyslím, že jel do Německa a do Francie, aby nějak více tlačil na dodávky zbraní, protože ty zbraně on vždycky dostane. Já si spíš myslím, že je to rok od války a všichni asi cítíme, že už jsme tou válkou jakoby unavení a stává se denní záležitostí. Tak já jeho cestu považuji za jakýsi refresh a vysvětlení postoju a přenesení té nálady, která je na Ukrajině, je na půdu Evropského parlamentu a já za velmi důležité považuji, že to je navázáno právě na Evropskou radu, která včera probíhala a jedním z hlavních témat právě byla pomoc Ukrajině. Takže já bych to vnímala spíše v tomto kontextu a pokud se můžu vyjádřit k prohlášení nebo k postesknutí italské premiérky, tak já si to myslím to samé, co pan Vondra. Že Itálie je třetí velká země a nenazvala bych to žárlivostí, ale je pravda, že ta jednání před jednání 27. je poměrně nestandardní a může zavánět tím, že se jedná na různých úrovních a na půdě Evropského parlamentu či Evropské unie už jsme to zažili. Takže já to tomu takto význam nepřikládám, ale tomu postesknutí v celku rozumím. Vy jste vlastně řekla, že hodnotíte spíše to načasování, že to praktický důvod tam nehledáte, tedy ty důvody, o kterých jsme tady mluvili. Souhlasíte, paní Gregorová? Upřímně úplně nesouhlasím. Samozřejmě, že se jedná o jednání o dodávkách těžké techniky. To mimo jiné signalizuje i to, že jsme byli v podstatě až třetí v pořadí z hlediska těch skutečně osobních návštěv, nikoli samozřejmě online videohovorů, které už proběhly na půdě Evropské unie a parlamentu, ale nejdřív byly Spojené státy americké, potom Velká Británie, potom až my až poté proto, že jsme byli jedni z nejaktivnějších podporovatelů Ukrajiny. A prezident Zelenský mimo jiné věděl, že za námi přímo s těmito prosbami a výzvami jezdit nemusí. Teď samozřejmě již nějakou dobu se táhla ta jednání s Německem a Scholzem, tedy tam jel a zároveň při té příležitosti samozřejmě navštívili ten parlament evropský a další evropské instituce, ale ačkoliv si uvědomuji, že teď bude tedy ten rok od začátku války a jistá symbolika tu zcela zjevně je, tak to není naplánováno jenom jako symbolika. Pane Davide, vy jste chtěl reagovat asi na Sašu Vondru, který řekl, že jste si ty údaje o zbraních, které by měly být poskytnuty Ukrajině, vycucal z prstu. Tedy prosím, reagujte. Já jsem si opsal titulek, nevím, který dezinformační mainstreamový deník toto uvedl, ale našel jsem to jako první zprávu, když jsem se hledal informace, že má jít o dodání zbraní dlouhého doletu, tak jsem si našel, co je to dlouhý dolet, jako z hlediska tedy vojenského. Jestli to nějak popletl ten redaktor, to nevím, ale nevycucal jsem si to z prstu. Ale za to mohu citovat přesně, že jsem si to tady uvedl, Seznam zprávy, který má titulek Evropa je cesta domů, řekl Zelenský dojatému Bruselu. A nevím, jak vypadá dojatý Brusel, co chtěl, ale nedostal. Čili jestliže tedy Zelenský po této obrovské cestě dostane 200 tanků, když podle informací, které mám, přišel zatím o 6300 tanků, tak 200 tanků na 1000 kilometrovou frontu, nevím, jestli je tak dramatická tedy pomoc v této válce. No, uvidíme. Já si myslím, že většina těch snah vychází z předpokladu, že Ukrajina má v tom konfliktu vítězství jisté, stačí tedy jenom dodávat stále více, stále těžších zbraní. Já se tím nejsem jistý, protože druhá strana odpoví stejným způsobem a to se právě obávám, že povede k eskalaci a že se dočkáme možná třetí světové války, což jsem dost nerad, že se toho dožiju já a že v tom budou žít moje děti a vnuci obecně. Řečeno, nemyslím jenom svoje vnuky. Děkuji. Budete na to reagovat?
Jak se dá reagovat na člověka, co si čte jenom titulky a ne celé články? Jestli říkáte mainstreamový dezinformační web, asi myslíte Aeronet, tak to je váš problém, že to čtete. No a věděl byste, jak vypadá dojatý Brusel, kdyby vám prezident Zelenský stál za to, abyste přijel do toho Evropského parlamentu, do svojí práce ve čtvrtek, byl tam a sledoval jeho projev, že? No tak kvůli Zelenskému jsem opravdu nepřijel. Na ani kvůli tomu platu, co vám dávají daňoví poplatníci za to, že tam máte pracovat v té budově? Já pracuji i tady. Možná, že pracujete jenom, když jste v Bruselu. Já pracuji stále. Dobrá, a jinak, já tuto debatu... Jak si ta útočná reakce mně připadá jako naprosto nesmyslná. Takže nevím, je to váš styl. Já bych si dovolila tuto debatu ukončit.